Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Prezident Eisenhower, který byl nejdříve generálem a potom prezidentem, na konci své kariéry důrazně varoval. Dejte si pozor na vojensko-průmyslový komplex, protože může generovat nebezpečí, nebo spíše pocit nebezpečí, na který pak stát musí reagovat. Samozřejmě za pomoci vojensko-průmyslového komplexu. Tuto tezi před týdnem rozvíjel bezpečnostní analytik Jan Schneider, který pracoval jak v BIS, tak u policie. Hovořil také o jakési zdravé skepsi, se kterou se díváme na velmoci minulé a stávající. O předsudcích a potřebě vlastního svobodného myšlení. Nakonec jsme mluvili o tom, jak a podle čeho se poznají dezinformátoři a jejich produkty, tedy dezinformace, což je téma, na které dnes s Janem Schneiderem navážeme. Dobrý den. Milí posluchači, i dnes je mým hostem Jan Schneider, který pracoval v Bezpečnostní informační službě, také jako ředitel kanceláře Rady vlády pro zpravodajskou činnost. V posledních letech ho můžete znát jako publicistu, bezpečnostního experta a analytika. Jsem ráda, že vás tady mám. Dobrý den. Dobrý den. My, když se bavíme o dezinformacích, tak mluvíme vždy o nějakých účelových situacích. Děje se to a to a my potřebujeme lidi ovlivnit, zmanipulovat, dostat tam, kde je chceme mít, proto vytvoříme nějakou dezinformaci, ať už soukromý subjekt, stát, úřad. Ale jsou nějaké stálé zdroje dezinformací? Pokud vím, tak tady se šíří celé legendy o takových těch farmách, kde vznikají nové a nové hoaxy a fejky a dezinformace. No nevím, v tomhle tom si nejsem jist, nakolik to jsou takový nějaký ty počítačový odpovědi, téměř automatický, že jo, nějaký roboty, které ovlivňují ty sítě, které já nazývám asociálními, protože sociální kontakt si představuju trochu jinak. Bohužel teď v době koronaviru to jako moc není, ale možná, že ty lidi budou těma počítačema tak trošku přesycený, a že i ty školní děti, které jsou teďka připoutaný k těm, že musí koukat do toho počítače a dělat nepříjemné úlohy, tak možná, že až to povolí, takže začas třeba rádi odložejí i ty telefony a třeba se začnou, najdou kouzlo toho skutečně sociálního spojení. Jo? Ale to jsem odbočil. Tady, co se týče generování těch dezinformací, asi ano, se tím budou zabývat nějaký firmy. Nepokládám to za masový jev, protože ono ani těch dezinformací není potřeba tolik, ale napadá mě jeden stálý zdroj dezinformací a to jsou burzy. A mě samozřejmě potřeba, aby se ovlivňovalo to chování, takže kolem burzy tam je velice dobře vidět to, a je to materializované to chování, ono se to projevuje v těch příjmech, takže tam ovlivňování chování prostě účastníků burzy, to je jeden obrovský problém a má na to dohlížet ta americká SEC, to je ta komise na dohled nad cennými papíry. A můžete být konkrétnější nějaký příklad, jakým způsobem se vlastně, jak myslíte, že se manipuluje? Jestli ta burza manipuluje veřejností, nebo někdo manipuluje burzovními makléři, nebo někdo... Soros třeba je v tomhletom zářný příklad, který ovlivnil tenkrát kurz britské libry a vydělal na tom, já nevím, kolik miliard. Takže to bylo, ovlivňoval, to je ovlivnění vlastně těch vzájemných kurzů. Velmi jemnými metodami stojí to, zabývají se tím největší specialisté. Ostatně něco podobného se dělo, nikdo to nechce slyšet, před 9-11, velice se Chile obchodovalo s akciema, někdo se zbavoval akcí leteckých společností, těch dvou, které byly do 9-11 zapleteny a dokonce i do pojišťoven, u nichž byly pojištěny. Ty věci jsou doloženy, ale ta komise
americká to šetření uzavřela s tím, že do toho nebyl to insider trading, protože do toho nebyl zapleten pachatel těch útoků. Útoku oni měli Usámu bin Ládena, ten nebyl prokazatelně spojen s akcemi na burze, takže oni to uzavřeli, že o insider trading nejde. Nicméně jsou tam indicie o tom, že vlastně ta burza chování těch účastníků bylo ovlivněno zvenčí. To jsou dezinformace, které jsou vlastně trošku jiného druhu, které jsou specificky na to burzovní prostředí. Nicméně principiálně jde o to samé. Jde o to ovlivnit chování lidí, aniž by si oni uvědomili, že jsou manipulováni. Já možná bych to přeci jenom ještě trošičku osvětlila, protože pokud vím, tak v případě 11. září ve World Trade Center šlo o to, že několik dní před 11. zářím začaly prudce klesat akcie společností, které sídlily ve Dvojčatech. Je to tak? Těch studií je víc, uhum. Já v tomhle tom nejsem odborník, ale ty věci jsou tvrdě doložený, čili to nejsou žádný dezinformace. Na tom vlastně, to je jedna z metod, jak odhalit dezinformaci nebo ne. Tady máte archivy burzovních pohybů na burze, toho, co se dělo, a to se těžko dá odiskutovat. Proto se o tom vlastně moc nemluví, protože to znamená, že ta věc je trošku v jiném světle, než ti dezinformátoři by chtěli. A tady je ta dezinformace totožná s pozicí státu a vyšetřujících orgánů. Když, pane Jane Schneidře, vstoupím na tenký led, tak když už jste tedy vzpomenul zrovna tento ukazatel burzy, kdy se burza chová tak, že se dá, řekněme, určité události se dají předvídat, což je třeba tento příklad, který jsme uvedli, protože ty společnosti, které sídlily ve Dvojčatech podle těchto teorií, museli mít informace o tom, že se mají zbavovat svých akcí dny před 11. září. Mně se jenom nechce věřit, když už jsme tedy nakousli takovou to třaskavou záležitost, že by v Americe nebylo dost novinářů toužících po své aféře Watergate a nechtěli by se tady do toho pustit. Jestliže jsou to věci opravdu doložitelné, teď jsme narazili na skutečně jako Nobel konspirační teorii, která by tedy měla být takzvaně vyfutrována pohybem na burze, to znamená nespochybnitelnými důkazy, tak že by to někdo nezvedl a nerozebíral a nešťoural do toho, anebo tomu tak je? To je napsáno, to bylo publikováno. Těch studií je dost, akorát jsou netěší se zájmu? Zavaleny tunami hnoje a samozřejmě ten sám pojem konspirační teorie s tím pejorativním vyzněním je dílem zpravodajských služeb. Jo, které vlastně takhle se chrání, vyhnou se takhle zbytečným debatám. Mm-hmm. Oni to prostě takhle odpálkujou, řeknou, ale vy jste nějaký konspirační teoretik. A v tu chvíli jste diskvalifikovaný. A vaše teorie jsou trapné. A jděte se léčit, mm-hmm. jo. Mm-hmm. Nebo jestli jste si dneska nezapomněl vzít prášky, pane. Jo. Takže to je, tam jsou krásný teorie, tady je knížka, taky doporučuju, Odhalte lháře, vydal to nakladatelství Práh, návody, jak rozpoznat lež podle bývalých důstojníků CIA, a tam jsou zmíněny takový ty rozkošný věty a metody, jak se ty politici kroutějí. Pane, spolupracoval jste někdy s cizí zpravodajskou službou? Ten člověk řekne ne. A oni řeknou, ale jakmile to začne obalovat, říká, to je ale zajímavá otázka. Uh-huh. Vy jste ale trefil. Vy máte teda odvahu. Říká, tak tam už je to. A znáte tyhle ty odpovědi, jak se zeptá politika na nějakou choulostivou otázku a říká, já vám velmi děkuji za tuto otázku.
Jo, a už to svádí prostě trošičku někam jinam od přímý odpovědi. A tohle to jsou takový jako docela neklamný znamení. Ale to jsou ty retorické techniky. Já bych tady spíš chtěl říct, než se dostaneme k tomu, jak ty dezinformace, jak se jim dostat trošku pod kůži, tak i ještě doplnit takový ten výčet, jak se vlastně tady, kdy se určitá informace může stát podezřelou. Mně se jednou neboštík Fábera na nějaký konferenci bezpečnostní, jsem tam něco žvejkal a on mi najednou pak říká, jak se pozná dezinformace. A já jsem se v ten okamžik spotil, protože máte před sebou 200 lidí a čas běží. Jo. A osvítil mě Duch Svatý a říkal jsem, dezinformace je příliš dokonalá. Na jedné bezpečnostní konferenci mi neboštík Michal Fábera dal tuto otázku, jak se pozná dezinformace. Napadlo mě odpovědět, že dezinformace je příliš dokonalá. Dezinformace jde po srsti člověku, nevybuzuje žádný zbytečný otázky a dokonce by se dalo říct, že odpovídá na něco, na co se člověk vůbec neptal. Že vám něco podsouvá, nabízí vám rozšířit vědomí, vědění, aniž byste se musela nějak moc namáhat. Souzní to s něčím, co jste si vlastně už myslela. Takže je to takový jako implantát, který vlastně nebolí, který je velmi příjemný. Jo. A vláda, které zpravodajská služba přinese něco takového, by měla vyměnit ředitele zpravodajské služby a říct, ne, ne, vy tady nejste od toho, abyste nám nosili příjemné zprávy. To si my tady vyrábíme přes naše PR. Zpravodajská služba je, jak říkal neboštík Miroslav Polreich, ta je tady od toho, aby říkala pravdu své vládě. To znamená, že zpravodajská služba nosí špatné zprávy. Nosí je včas, nosí je tomu správnému adresátovi a nosí jenom ty, kteří jsou prověřený. To je teorie. To jsem právě chtěla říct, tak teď jste se verbálně přiblížil k ideálu, protože já jsem se dočetla, že jistý americký zpravodajský důstojník říká, my, příslušníci americké zpravodajské služby, nemáme rádi koncept lži. Tak to mě inspirovalo to, jak jste říkal, že by měli říkat pravdu. A on říká, místo toho používáme eufemizmy, například termín krycí legenda. Ve zpravodajském světě existuje velký rozdíl mezi lhaním, a pozor, a tvořivou pravdou. Také jinak manipulováním slov a ideí určených vnějšímu publiku. Řekněte mi, jak tedy vypadá taková tvořivá pravda? Vy jste nastínil ideál a teď se věnujme realitě a tvořivé pravdě zpravodajských institucí. Já mám pocit, že tady je trošku záměna kontextu, protože tento výrok je držitelný jaksi velmi důstojně. Protože když se tam mluví o té krycí legenda se používá u agentů, kteří jsou vybaveni novou identitou a falešnými doklady a musí se to všechno přesně naučit a jsou vysíláni třeba do teroristické organizace. Takže to je skutečně velmi tvůrčí kreativní práce za velmi dobrým účelem, ale nesmí být zaměněná. Ta tvůrčí pravda se nesmí dostat do výstupu zpravodajské služby. Tato tvůrčí pravda je navenek, aby se služba kryla. Aby kryla svoji činnost. Ale to, co získá, tam ta tvůrčí pravda nesmí mít místo. Takže asi takhle. Jo? Proto si myslím, že tady možná je trošičku taková záměna v tom kontextu, když to přesunete z té fáze sběru informací do fáze výstupu informací, tak je to strašidelný průšvih z té tvůrčí pravdy. To je pak vlastně případ toho podle mě globální největší zpravodajský nebo největší dezinformační kampaně, kterou jsme zažili. A to bylo v roce 2003 před agresí bez mandátu OSN, že před agresí do Iráku,
kdy Irácký národní kongres pana Ahmeda Shalabího Američanům poskytl několik falešných záminek pro napadení Iráku. První byla takzvaná Pražská stopa, že se Muhammad Atta údajně v Praze sešel s iráckým velvyslancem, což se pak prokázalo, že pravda nebyla. Jiří Růžek o tom píše ve své knížce Labyrintem zpravodajských služeb, jak agresivně se pak chovali zástupci amerických zpravodajských služeb a chtěli toho člověka, který tu původní surovou informaci, která se pak nepotvrdila, tak toho člověka chtěli dostat jaksi do své moci. Já myslím, že by skončil na Guantanamu. Mm-hmm. A tam by to z něj vytřískali, tam by to potvrdil. Takže to se pak zjistilo, že není pravda. Druhá věc byla irácké jaderné akvizice v Nigeru, které se ukázaly zase jako podvrh. A když to americký diplomat Joseph Wilson jel vyšetřit do toho Nigeru přímo a vrátil se do Spojených států a řekl, ne, není to pravda. Ta informace, jak se pak zjistilo, zase měla jednu nitku do toho iráckého národního kongresu. Tak pan Wilson řekl americké vládě, není to pravda. A prezident Bush přesto to řekl ve zprávě o stavu Unie. Takže on veřejně protestoval. A nevím, jaký chorý mozek přišel na to, že se panu Wilsonovi pomstí tím, že řekne, že jeho manželka Valerie Plame byla agentkou CIA. Jemu se tím nijak nepomstili, ani jí, ale ohrozili všechny lidi, se kterými se paní Plame, když doprovázela svého manžela diplomata, všechny lidi byli v ohrožení života vlastně. V arabských zemích konkrétně. Protože najednou oni řekli, stýkali jste se s agentkou CIA. To byla tragédie. A třetí informace byl třetí vlastně krok toho iráckého národního kongresu, o kterém vím, byl takzvaný případ takzvaného curveballu, to znamená ten falšovaný míček překladu. To byl ten irácký inženýr, který vlastně jim říkal o tom, že v Iráku jsou zbraně hromadného ničení, což se pak zase prokázalo jako lež. Čili pan Ahmed Shalabi Američany zásoboval falešnými informacemi. Mnoho amerických zpravodajců bylo velmi skeptických k těmto informacím, ale vládě převážily právě ty zprávy, že to je a že ten Saddam Hussein prostě musí být jaksi sundán a ten režim změněn. Takže to bylo vlastně ze strany zpravodajských služeb obrovská dezinformační kampaň vůči vlastní vládě. A následně na to vůči vlastnímu lidu, protože ta veřejnost byla zmanipulovaná tak. Také poměrně dokonale. Ale vláda to snad i věděla, ale ona to chtěla, aby to takhle bylo. Takže teď se to rozpadlo v prach a pak se zjistilo, že vlastně pan Ahmed Shalabi byl ještě ke všemu v kontaktu s Tehránem. Proto já vykládám si, že to je vlastně důvod toho, té americké hysterie proti Iránu, protože Iránu se podařilo vlastně zmanipulovat Spojené státy, že porazili jejich tradičního nepřítele. Aniž by tam Iránci vstoupili nohou, tak Irák je rozbitý. Jestli to bylo ku prospěchu celého regionu, to je otázka, ale Amerika byla každopádně rozhodnutá jako do toho Iráku vlítnout, takže ty Iránci to asi jenom pomohli, této tendenci pomohli to zmanipulovat. Pane Jane Schneidře, vy jste tady uvedl tři takové kroky k akci, které byly všechny mylné, všechny byly dezinformací, ale dostali v té době americkou vládu tam, kde chtěla být. A to je vlastně, když se nad tím zamyslíme přísně logicky, tak je to skoro pochopitelné. Protože oni něco chtěli udělat a zpravodajské služby jim vyhověly. Sehnali jim k tomu nějaký materiál. Ale já, když jsem se bavila s jedním zpravodajským důstojníkem, použiju takové to dezinformační slovo nejmenovaným, tak ten mi říkal, že nejčastěji zveřejňují
informace, které zavánějí tím pejorativním konspiračním, v případě, že za prvé tu akci už nepotřebují, že byla plánovaná, ale neuskuteční se, nebo že už se uskutečnila a už je všechno uklidněno, takže se klidně může pustit, protože už to není důležité, a nebo že potřebují mlžit. Vy jste pracoval pro BIS, řekněte mi, je to pravdivý triumvirát? Bývává to tak, že zpravodajské služby třeba pracují tímto způsobem, anebo je to jedna z takových dílčích legend? No určitě to je, patří do repertoáru zpravodajských služeb. Určitý odstiňování přes média, odvádění pozornosti a tak dál, to je celkem běžný. A nemusí to být třeba ani, když to tak řeknu, odsouzení hodné ve svých důsledcích, jo? Protože ta věc může být velmi důležitá a ty použitý prostředky by měly pouze odpovídat závažnosti toho zamýšleného cíle a nikoli to přesahovat. Nemělo by to být samoučelné. Takže samozřejmě s tiskem si zpravodajské služby, a nejenom oni, i policie si s tiskem občas hraje takovou hru, jako docela nepěknou. Pane Jane Schneidře, já jsem si všimla toho, že když se mluví o dezinformacích, tak se tento pojem nejčastěji v médiích opakuje ve spojení s Ruskem. Povězte mi, je Rusko dnes nejčastějším zdrojem dezinformací a dezinformačních kampaní? Vy jste tady totiž před chvílí nejmenoval právě ruské dezinformace, ale bavili jsme se o těch amerických, ale mám právě pocit, že když sledují česká média, tak na to nazíráme velmi často velmi jednostranně. Zmiňují se ty ruské. A tak by mě zajímalo, jestli skutečně v Rusku je ta líheň těch dezinformací mnohem zbytněnější než v Americe nebo v jiných částech světa. Já jsem možná hloupej, neinformovaný, jednostranný, předpojatý, ale já mnohokrát přemýšlím odpovědi na tuto otázku. Já v podstatě skoro žádnou ruskou dezinformaci neznám. Něco z Ruska proběhlo, že někde nějakou holčičku měli zranit, znásilnit, nebo co v Německu. To je taková jako nějaká konkrétní, to mělo jít z Ruska. Ale ono je spousta takových těch, ne ani řekněme jako státotvorných, co se týká světa a Evropy, ale spíše dezinformační kampaň, zasahování do politiky, do volby prezidenta v Americe, do volby prezidenta u nás. Vlastně v této souvislosti stále slýcháme o ruských dezinformačních kampaních. Že se snaží rozložit NATO. Já myslím, že NATO není třeba rozkládat, protože NATO se rozkládá samo. Evropská unie, no, stačil koronavir a je vidět prostě, k čemu je celá Evropská unie. Já jsem proto velice podpořit všechny útvary Evropské unie, které se při koronaviru osvědčily. Ale marně vzpomínám, jestli to byl vůbec nějaký. Co se týče NATO, tak tam samozřejmě to je jedna z velikých dezinformací, že tam je jakási povinnost si pomáhat. Nic takového není pravda, ale říkají vám to všichni generálové, oni jsou negramotní nebo neumějí anglicky, ale Miroslav Polorajch znal velice dobře základní smlouvu o NATO a říkal, jediný závazek je v tom, že se všechny spory řeší mírovou cestou bez vyhrožování. Článek 5 o vzájemné pomoci je, že zváží způsob pomoci. Teďka zvážili při koronaviru, že se na sebe vykašlou a článek 5 neporušili. Čili na to není třeba rozkládat, oni to na to ničej sami vlastně tím, jak se chovají naprosto v rozporu s jeho zakládající smlouvou. Čili v tomto Rusové nemusí dělat vůbec nic, pouze stačí, když budou poukazovat na rozpor mezi praxí NATO a
zakládající smlouvou NATO, ale to není dezinformace. Nicméně tak toto je nazýváno, že to je dezinformační kampaň, která má rozložit NATO. Co se týče Spojených států, ovlivňování prezidentské kampaně, ano, takových řečí, jak se říká, vám tady namluvím za večer celý kýbl, ale jediný argument tam vlastně nebyl. Na druhou stranu Bittmann hovoří a velice dokládá, že v roce 1996 Spojené státy ovlivnili přímo v Rusku zvolení prezidenta Jelcina, který neměl vůbec šanci, měl několik týdnů před volbou, měl 6% a přesto byl zvolen ruským prezidentem za pomoci amerických expertů. Americké zpravodajské služby se pyšní tím, a to zase cituji profesora Bostonské univerzity, žádného ruského trola, ale profesora Bostonské univerzity Ladislava Bittmanna, který říká, že Rusové sice podnikali propagandistické operace, ale americké měly vždy mnohem vyšší cíle a byly mnohem mohutnější. Takže panu Bittmannovi bychom snad mohli věřit. Spojené státy přímo se podílely na zvolení některých prezidentů, přímo ovlivňovali volby. To je všechno známo z těch archivů, takže za jednu z dezinformací můžeme pokládat to, že se o tom nemluví. Co se týče konkrétních ruských dezinformací, znáte nějakou konkrétní? No možná, že to dělají tak dobře. To je... Ano, Umberto Eco toto uvádí ve své knížce o Rosenkruciánech. Jeden argument, že říká to, že se zdá, že neexistují, je dokladem toho, jak jsou prefíkaní. Jo, takže to je důkazem jejich existence. Určitě tady byla celá řada snah o manipulaci s fakty v souvislosti s Krymem, protože tam mělo Rusko své zájmy, byť vím, že také jsou informace o tom, kdo začal válku v Gruzii, celý svět obvinil Rusko, po zkoumání nezávislé komise vyšel výsledek, že konflikt vyprovokovala Gruzie, ale tento výsledek už nikoho nezajímá. A to je výsledek komise Evropské unie. Ano, unie. Ano, ano. Který se zatajuje vlastně. Teď se zatajuje, co se týče Krymu, že mnoho západních právníků zjistilo, že Krym skutečně měl podle ukrajinské ústavy právo uspořádat referendum o svých základních otázkách. To referendum nebylo první. První referendum bylo už v roce, tuším, 91, kdy Krym chtěl zatím autonomii jenom. Tadyhle udělali v tom březnu 2014 to referendum v souladu s ukrajinskou ústavou. To se taky zatajuje, stále se mluví o anexi. Je zajímavý u těch dezinformací vlastně ta rychlost, když se po... Souvisí to s šokovou terapií, kterou krásně popisuje paní Naomi Kleinová v té knižce. Pro mě teda jedna z knih mýho života. A ona říká, ano, tady se buď to způsobí, nebo se využije nějaká přírodní katastrofa a rychle se označí viník, rychle se z toho vyvodí důsledky, nebo rychle se v tom kontextu přijmou nějaký zákony. Lidi mají úplně jiný starosti. A vykládá to na příkladu těch rybářů někde v tom Indickém oceánu, tsunami, že jo, tak oni prostě zachrání holí životy ve vnitrozemí a když se vrátí do svých rybářských vesnic, tak zjistějí, že už se tam staví hotel, protože o ty pozemky přišly, žádná vesnice už neexistuje. A všechno podle zákona. Jo. Čili tady nad Ukrajinou je sestřeleno letadlo, ještě to nebylo ani došetřeno, už bylo obviněno Rusko. Teď koronavir, nic nebylo došetřeno, ale už se velice jaksi podmanivě začíná hovořit o čínské chřipce.
najednou se objevují náznaky, že teda vlastně ty Číňani tímhletím způsobili škody těm ostatním národům a že oni by teda mohli žalovat u nějakých arbitráží a mohli by se hojit na čínských majetcích v zahraničí. Ale ještě nikdo nic nevyšetřil. A si myslíte, že je v tomto případě šance to vyšetřit? Já si myslím, že pokud se budeme chtít něco dozvědět o koronaviru, tak to patří k otázkám, které budeme jednou směřovat na svatého Petra hned po otázce, kdo zabil Kennedyho. Tak, ale ty arbitráže najednou už jsou ve vzduchu, už se o tom mluví. A jako tady kdysi, bohužel, na prohlášení nebo štíka ministra vnitra Grosse, že tady proběhla ta schůzka Muhammada a ty s tím iráckým konzulem, tak na základě toho byli někteří pozůstalí po obětech z 9-11 odškodněni na zmrazených iráckých fondech, protože ten americký soudce řekl ano, český ministr vnitra řekl, že tam byla spojitost atentátníků s Irákem, Irák tady má v našich bankách nějaký peníze, takže my mu je zmrazíme a z těch peněz odškodníme ty pozůstalí po padlých v těch Twins. A jak si tohle vysvětlujete, abych pravdu řekla? To je nerozumím. Právě ta rychlá reakce, mm-hmm. že se nic nevyšetřilo. Nevyšetřilo se to jaksi forenzně průkazním způsobem. Nevyšetřilo se to tak, že by to obstálo před soudem. Mm-hmm. Pouze ministr vnitra České republiky co si žvejknul a americký soudce se toho chytnul. Vzal to jako průkazný fakt, že Irák měl podíl na pádu dvojčat a z těch iráckých peněz odškodnil ty pozůstalí. A jak se zjišťuje, ale Irák s pádem Twins neměl nic společného. Ale stačilo prostě jedno prohlášení, kterého se rychle někdo chopí, proto si myslím, že teď ty arbitráže by mohly, protože ty arbitráže jsou v různých podivných jurisdikcích, na nějakých třeba podivných ostrovech a teď někdo řekne, ano, tady padla informace, které já věřím, že za tu pandemii koronaviru může Čína, protože neuskutečnila patřičná opatření a naše ekonomika přišla k té a té škodě a my to dáme k té arbitráži a ta arbitráž řekne, my toto bereme jako důkaz, že ta Čína za to může a my rozhodujeme jako arbitráž, že vy budete odškodněni tím, že vám připadne tato čínská továrna v zahraničí. Nebo čínské fondy, nějaké peníze. Tohle to si myslím, že je hrozně zajímavý způsob právě té šokové terapie, že se odstíní pozornost takovým způsobem, že tady těžko argumentujete proti zemětřesení, proti tsunami, proti všemu, kde jsou mrtví lidé. Tam se hrozně těžko proti tomu argumentuje, protože oni vám řeknou, vy zlehčujete ty oběti, vy to neberete vážně. Jste ve strašně těžké pozici. Říct, když to není pravda, když to není vyšetření, spadlo na tou Ukrajinou letadlo? Spadlo. Vy souhlasíte s tím, že spadlo? Najednou vás postaví do té pozice, jako kdybyste to obhajovala. Když spochybníte výsledek toho šetření, vy snad s nima, vy je obhajujete ty Rusy, který se střelili to letadlo. Jo? Čili tohle trole. Prosím? Trole. Jasně, čili tohle to jsou techniky manipulační, které jsou vlastně závislí. Je to taková ta hodně zrychlená pavlačová technika, že se něco označí, prostě někdo je poškozený, pak se sice zjistí, že to bylo všechno jinak, ale ta škoda spáchaná už se prostě zpátky vzít nedá. A hlavně to pak už nikoho nezajímá. Nezajímá. Jane Schneider, jsem moc ráda, že jste si se mnou povídal. Děkuji, že jste přišel. Bylo to moc příjemný. Rád přijdu zase. Děkuji. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v pátek 3. července uslyšíte první díl rozhovoru s doktorem Davidem Frejem. Budeme mluvit například o tom, proč tolik lidí dnes úplně opomíjí, že trpí chronickým zánětem, který často stojí za většinou jejich zdravotních problémů.
Poslouchejte nás opět v pátek na Svobodném univerzu. Chronický zánět v podstatě je příčinou nebo je tím zásadním faktorem v civilizačních nemocech. Je prokázaný fakt, který v podstatě už několik desetiletí se v podstatě zkoumá a ví se o tom, že chronický zánět je to, co bychom měli řešit. Bohužel většina lidí neví, že trpí chronickým zánětem, proto ta moje knížka první o zánětu měla ten podtitul Skrytý zabiják. Milí posluchači, uslyšíme se opět v pátek, ale na našich stránkách najdete všechny doposud odvysílané pořady. Tak tedy poslouchejte, přemýšlejte a Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás budou těšit zase příště. Zatím se mějte hezky a něco proto dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.